krach. Zapni to. Jedna zadáčka. Je to máš jako háč. Dva zadáčka. A, kuriozní zpráva. Padla židle. Tak, máme tady šikanu. Stav. Ovcím schází pivní zelací do špů. Pronesi tam Tomáš Kracík. Pomocte mi. V tom Mexického zálivu bude vlastně Argentina se připojí a Amerika. Tady to je náš vědátor. A vlastně... Minecraft verze 1.4. Pane bože, to už je zase ten cikán! Ej, more, co tady chcete? To se ani bez těch médií nemůžu pořádku poslechnout, ale nefunkční rádio. Americkou složkou se stala severoamerická indiánka. To mě kačí, nechce mi. Víte, co je to? Oznámení můžu, když nemůžu. Takže teďka chvilku, já zase. Je pervitin, kokain, marihuana a extáze ve vězení. Heroin říká. Tak hele, jako, všechny zbijeme a potom normálně utečeme. Pervitin říká. Jeden. Dva. 999. Ej more, co zase já? Já nic neudělal. Máte se mnou nějaký problém, já nic neukrad. Jenom dneska jednu pneumatiku a jednu rádio v autě. Ej, netočte to, netočte to. Víš, to je přijdete do držky, ty jedna gačo moreno. V roce, který vyjde v roce 2014. Režisérem těchto filmů je Michael Bay. A v hlavě 6 stupňů. A tak opačně. Dej si to od začátku, Tome. Dej si to zase tam, co to bylo. Poláček s pindíkem. Děkujeme, že se na nás koukáte a po vůku mého svokelého nenormálního bratrance se s vámi loučím. Naschledanou. Vidíme se. Konec. Vítejte u Minecraft News. Čestka. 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 Na události. Tak já to řeknu. No prostě 31.12.2012 vyšlo první MTčko a dneska je 31.12.2013, takže máme rok. Jo, takhle jsem myslel na rosky, jo. Ještě vám ukážeme záběr zevnitř, jak to vypadalo předtím. Potom bohužel se tam nesmí kvůli bezpečnosti. Vítejte u našeho ezoterického okénka. Věžte na drátě. Dneska budeme probírat minulé životy, minulých životů z minulosti. To problém je žlas. Mám tady nadměrné množství vzduchu, koukejte. Není to problém žlas, co si moc zežerete, pane.
hodnostářek a ukradl mi všechno. Také mi vzal mé nechty, karty. Jen jedno vroucí přání mám, těžko je říci slovy. Víš, táto, já bych ráda šla do Moskvy k Stalinovi. O naší látce upřímné, já bych mu říci... Aj, tady je můj pořádek. Říci medalinko. Právě jsem se vrátila, jsem mladí už dělal těm pičovským kleboučkem. Yeah. A dneska budeme cvičit, aby to nebyly tak tlustý jako já, nebo on. Ano, to je můj asistent, právě nám přišel poradit. No a, nepřišel. Takže se precvičí. Vyber to si poličko. Jo, jedničko vlastně, no jo. Kuchár, máme tady hromadu sněhu, narždil od nás, nás je tady sníh. Jo. Jak ztratit, jo! Mlaček malých různých nížin. Pro NT24 Stanislav Buchar. Můžu jenom něco říct? Ano. Já bych, víte proč je tady sníh? Ano. To jsme v horách, vole! A Kouroka je daleko. Ne. To taky. To dává smysl. Koudelka, tak je obleba, acha, tady je skoro. Jsme na Benecku, blížíme se k Hotovřelí, tam to snad bude taky stejně sněhu jako tohle. Houška, to jsou seriózní zprávy. Měl bych neřek. Macku dostaneš hajzl. Čau, ředitele!